Já se jmenuji Aleš Ulm a jsem v tuhle tu chvíli vedoucí projektu iLens v Bohemia Interactive. Moje cesta sem byla dlouhá relativně, taky možná protože už nejsem nejmladší, tak jsem měl jako dost času na to. Já jsem vlastně začal, první počítač, který jsem měl, byla Commodore 64, což byl samozřejmě naprosto úžasný stroj, osmibitový, perfektní, pro mě do dneška nepřekonaný. Tady vnímám takový trošku problém, že velká část lidí v Bohemce, těch, co jsou tu dlouho, tak jsou spíš ataristi historicky. Ne všichni, takže nebojím se tady nosit tričko s Commodorem pravidelně, ale nějaká řevnivost tu je. Jako, naštěstí vždycky si můžeme dělat společně legraci s těch, co měli Sinclaira, takže to je fajn. Commodore 64 jsem dostal vlastně někdy, když mi bylo 8, 9. První nějaký programy, samozřejmě jako Basic, klasicky 10, print, ahoj, 20, go to 10. A maximální radost prostě z obrazovky zaplněný textem. Pak nicméně tam jakoby moje jako tvůrčí nějaká kariéra jako skončila. Ten Basic byl samozřejmě jako hrozně pomalej, tam jsem si zkusil udělat nějaký úplně primitivní jako textovky a na nějaký jako assembler jsem byl ještě příliš mladý. Takže jsem ty hry jako hrál intenzivně, pak po Commodoru 286, pak to šlo, že jo, nahoru 386, 486, různý grafické karty. Řešení, jako jestli dokoupit další jako 2 MB kvůli nějaký jako hře, aby běžela líp. A co jako s odstupem času je celkem vtipný, když se na to vzpomínám, takže se tenkrát se říkalo, že 25 frameů je vlastně ta ideální hodnota, která jako stačí na to, aby ta hra byla plynulá. A všichni jako říkali, že vlastně pak už to není jako vidět nad těch 25. Což jako nějakou dobu vydrželo, ale asi to není už úplně pravda dneska. A jak šel vlastně čas s tím PCčkem, tak přišla doba, kdy se začaly zvolna jako objevovat první nějaký hry, které nedělali velký týmy lidí. A nicméně to byla ještě doba, kdy prostě nebyly za prvý internet prostě nebyl takový místo, jako je dneska. Nebyly ještě engine, jako třeba Unity, anebo byly prostě možná úplně jako v plenkách. A hlavně jakoby ta distribuce byla jako fyzická těch her, což samozřejmě je poměrně jakoby blokující v momentě, kdy člověk, když chce udělat nějakou hru a vydat jí, tak prostě musí prostě mít krabičku, musí prostě rozvážet do krámu a takhle. Nicméně to mi nějak jako nezabránilo v tom snu ty hry dělat. Já jsem tenkrát byl na vejšce, kterou jsem dělal stylem, že mi zbývalo dost času na ostatní věci. A vlastně s kamarádem, s Karlem Šamonilem, který shodou okolností, k tomu se dostanu, tady je teď jako lead artist na iLens, tak jsme si založili SROčko, protože samozřejmě jako proč ne, a dělali jsme prostě úplně jako všechno, to byl jako příšerný punk. Měli jsme jako DTPko, kdy jsme dělali nějakým záhadným způsobem prostě věci pro Samsung v České republice, který tady jako se nějak jako snažil jako etablovat. Zaváděli jsme pokladní systémy v nějakých obchodech prostě s módou. Dělali jsme asi 12 díl ve dvou lidech, asi 12 dílný animovaný seriál do České televize pro děti. Prostě vždycky úplně něco se stalo jako šílenýho a vždycky jsme si ukousli jako obří koláč a všechno jsme se jako museli učit. Ale
v nějaký moment, já jsem teda vlastně jako studoval, Karel dělal v České televizi grafika a v nějaký moment jsme si řekli, že by bylo super jako dělat hru. Vlastně nicméně to jakoby nešlo, respektive takhle, my jsme nejdřív měli nějaké jako pokusy, kde jsme jako si něco zkoušeli, ale pak jsme si řekli, že do toho jako půjdeme naplno. Já jsem Karlovi vysvětlil, že by bylo dobré, aby jako přestal pracovat v té normální práci, protože co je lepšího, než jako dělat hry. Takže on je grafik, takže on řekl, prostě se postará o grafiku, o animace. A já jsem řekl, že byť jako nemám s tím zkušenosti, takže se naučím jako programovat a že to bude super, protože samozřejmě jako proč ne. A naučíme se to na té první hře jako hnedka. Našli jsme nějaký nástroj, ani jako nevím, jestli tomu říkat engine, jmenovalo se to 3D Game Studio, mám pocit, že to ještě do dneška jako existuje. A byl to jako celkem hardcore, bylo to poměrně jako uživatelsky jako nepřívětivý, ale už se v tom dalo něco udělat. Já jsem se jako uvrtal do toho, že vlastně se naučím jako programovat tím, že budu dělat tu hru, což bylo jako třeba legrační představa, zvlášť jako v momentě, kdy jsem ji jako předělával po třetí kompletně. Teď shodou okolností jsem narazil na ten původní kód, který jako dá se o něm říct, že je dobrý v tom, že jsem nezačal programovat jako v češtině, jako s českýma názvama proměnejch. To je tak jako všechno, co se k němu dá si říct. A vtipný je, že vždycky jsem jako hrozně pracně jako něco jako vytvořil a měl jsem pocit, že jsem jako geniální a pak jsem zjistil, že to je věc, která se normálně jako učí třeba někde jako na střední, už když se učí programování, jo, nebo prostě to úplně jako základní jako znalosti. Ale to bylo jako fajn. A my jsme se dali dohromady, protože jako my jsme sice jako víceméně jako ve dvou lidech dělali tu hru celou, ale jako nebylo v našich silách ji samozřejmě vydat, tenkrát jako dostat hru prostě do krámu, jako vyžadovalo jako nějaký úsilí a plus my jsme se jako popučovali peníze, kde jsme mohli, prostě v bance, od rodičů. Ale prostě to jako nestačilo a my jsme se spojili vlastně s klukama ze Cinemaxu, což je firma, která stále existuje. Ty kluci tam pořád jsou jako hrozně fajn. A vlastně oni se stali jako naším jako vydavatelem té hry. Nesmírně nám pomohli s tím, bez nich bychom to samozřejmě jako asi neudělali nikdy. Kluk ze Cinemaxu, který nám udělal hudbu, Martin Linda, tak to je úplně jako parádní. Tak vlastně s naprosto jako úžasným zpožděním, jenom asi rok potom, co to mělo být hotový, tak vyšla hra, která se jmenuje Démonika. Je to takovej jako divnej mix příšerně ukecaný adventury, která vypadá jako Diablo trošku. Což jako první lekce, kterou se člověk jako takhle naučí, je, že snažit se prosadit se hrou, která, nebo minimálně v té době, snažit se prosadit se hrou, která jako nepatří v podstatě do žádného šuplíku a je od každého něco, není úplně jako dobrý nápad. Recenze byly takový, že jako Diablo je to fakt jako hrozně divný, je tam jako hrozně moc jako textu. Ale nebyly, na to, že to byla naše první hra, tak nebyly jako překvapivě špatný. Jo. Mělo to prostě průměrně asi jako 7 z 10, což mohl být taky podstatně jako větší průšvih. Kluci nějakým zázračným způsobem ze Cinemaxu tu hru dostali prostě v krabičkách na prostě strašnou spoustu jako různých jako národních trhů, takže se to prodávalo prostě v Americe, v Itálii, prostě v Německu, jako Bůh ví kde ještě. Pak jsme vlastně se sestěhovali k ním, byli jsme taková jakoby tvůrčí jako jednotka tam. Jste vlastně tu Démoniku udělali i dvojku, že jo? Ale v určitý moment... Je to tak, my jsme ji nabízeli jako publish room. A my jsme udělali prototyp, bylo normálně jako hratelný demokrátký, který bylo zase prostě bylo úplně na jiném jako engineu. Bylo to skriptovaný v Lua snad nebo něco takového. A zase samozřejmě jako obrovský jako plány, ale z toho nějak jako nakonec sešlo. Možná je to asi dobře, protože fakt myslím, že bychom si jako hrozně jako natloukli, jo? Že to prostě bylo
jsme byli tak OK, udělali jsme tu první, tak ta druhá prostě bude jako 10x prostě lepší, jo. Bude nás to dělat místo, já nevím, prostě dvou lidí, tak nás to bude dělat jako 5 a bude to prostě, bude tam 10x víc věcí, protože teď už to jako umíme a to jako nebude problém žádný. Tak jsme vlastně začali dělat na další hře a protože jsme jako vždycky byli poměrně jako šílený, tak, nebo šílený, tak jsme si řekli, že samozřejmě jako RPGčko, protože když dělat jako hru, tak prostě RPGčko. A jo, to jsme dělali už ve více lidech, s tím nám pomáhali prostě různí lidi, kteří byli v Cinemaxu. Ale furt nás bylo jako na tom třeba, nevím, prostě 4 nebo 5, jako to jádro. Pořád jsem to programoval já, což je jako taky hlavní jako neštěstí toho. A jak úplně vždycky je to tak, že někdo ví, že udělá RPGčko a že to bude jako skvělý, jak to jsme byli jako přesně my, jo. A jako by to nestačilo. Vlastně to RPGčko je o tom, že každý bůh vyšle jakoby svýho šampiona, aby prostě něco udělal a oni se tam pak různě jakoby potkávají, není to mulťák, ty ostatní jsou jakoby NPCčka. Ten hráč si vlastně vybírá řeckýho boha a stává se jeho jako šampionem a my jsme měli jako v tu dobu řadu takových jako hezkých myšlenek, který bohužel se nepovedlo úplně jako udělat, takže tam už v té hře jsou takové věci, jako, že když třeba si člověk vybere jako Poseidona, tak má speciální jako nějakou vodní magii, takže může dělat takové věci, jako, že prostě vyvolá jakoby déšť a udělají se tam nějaké jako louže a on když stojí v té vodě, tak prostě jako je silnější o něco a různý jako hrátky jako se světlem a prostě s ohněm a bylo to úplně jako příšerný jako na vybalancování. Byla to jako strašlivá jako noční můra. Pak to teda vyšlo. Nebyl to jako na to, jak to bylo prostě mega jako obrovský, tak nebo jako vůči tomu počtu těch lidí, tak to zase jako nebyl jako překvapivě průšvih a celkem si to vedlo dobře. Tam vlastně byla jedna jako poměrně jako vtipná příhoda, že my, když jsme to vydávali tady, tak jsme přemýšleli, jakou tomu udělat jako pirátskou nebo protipirátskou ochranu. A udělali jsme to, že já jsem vždycky v těch hrách jakoby dělal jako designéra i, tak jsem tam vlastně udělal, což taky jako hrozně chytrý jako rozhodnutí ode mě, že v nějakou chvíli ten hráč se změní do pavouka a musí hrát jako za pavouka. A spousta lidí to prostě absolutně jako nenávidělo, tuhle tu část, jo, a nedá se prostě přeskočit, takže další jako lekce, co jsem se naučil, proto v žádný další hře, co jsem dělal, tak už hráč jako nehraje za pavouka. Nicméně jsme to udělali tak, že jsme vlastně řekli, že tu hru těsně před vydáním jako nahrajeme, jako její speciální verzi nahrajeme jako na torrenty sami. A ta speciální verze bude jako jiná v tom, že když se hráč jako změní do toho pavouka a pak se vrací za čarodějnicí, aby ho vlastně proměnila zpátky, tak ona mu řekne, že piráty prostě jako neproměňuje. A vtipný bylo, že jedinej, kdo se mohl dostat prostě k týhletý jako verzi té hry a mohlo se mu tohle stát, tak byli fakt jako piráti, protože samozřejmě jako ta oficiálně jako prodávaná verze tohle neměla. Takže ty lidi okamžitě začali jakoby stahovat prostě tu hru a teď se začalo jako objevovat prostě přesně takový prostě jako čarodějnice mě nechce proměnit zpátky a říká, že jsem pirát, ale to prostě není pravda. A my jsme říkali, prostě jsi pirát, jako my to víme. To není možný prostě. A tak pak jako i novináři se začali jako herní ptát takový, a co tam máte za ochranu? Jsme říkali, máme tam perfektní prostě ochranu, která je prostě jako neprolomitelná. A oni, no a tak to asi jako žere něco. Ne, nežere vůbec nic prostě. To prostě. A bylo to jako hrozně jako vtipný, pak ještě tam byly další věci nějaký, které se toho týkaly, ale to je takový jako, by bylo jako nadlouho celkem. A nicméně zase jako ta hra prostě jako strašně trpěla za prvý tím, že ty jako rozhodnutí, které jako jsem dělal jako designer, tak byly prostě jako neměl jsem jako v podstatě žádné zkušenosti s tímhletím. Jo, to je takový jako trošku jako prokletí, jo, že člověk se často stává, že člověk dělá nějakou hru, tam se naučí jako jak to nemá dělat. A pak jde dělat třeba na jinou hru úplně jako jinýho žánru. A tam si prostě musí jako některýma jako špatnýma rozhodnutíma projít znovu.
Což mimochodem, jako jestli mě něco jako dala ta moje jako kariéra, tak jako netroufám si moc jako říkat vždycky, jako že vím, jako který věci jsou fakt jako nutně dobře, ale znám spoustu těch jako slepejch uliček a vím, proč jako tohle to nebude fungovat, proč prostě tohle už jsem jako zkusil v minulosti a byl to jako fakt jako průšvih. Vy, když jste dělali ten Numen, no, tak to bylo vlastně na engineu, co byl licencovaný právě od Santa. Je to tak? CPAL 3D, no. Přesně tak. Přesně tak. A ty už si během toho s nima aj začal dělat vlastně na tom Memento Mori, ne? Jo, je to tak. To bylo fajn, protože kluci z Centauri jako taky jsou jako hrozně fajn. Shodou okolností Kodlovi z Centauri teď bude vycházet Bzd, což tady jako mu udělám jako shameless promo. Skvělá věc. Honza Hloušek, kterýho myslím, že jste taky měli tady, tak ten vlastně ten v podstatě stál za tím engínem, tak tam jsme si užili jako spoustu srandy, protože ten engine byl jako v podstatě jako dělaný víceméně pro adventurní hry. A najednou prostě se v něm mělo dělat jako RPGčko a prostě vždycky nějak jako záhadným způsobem to prostě jako udělal, že to jako běželo. Vůbec se jako nechápu doteď. Ale to bylo super, no. A jak jsme se jakoby, že jo, jako víc jako, jak se Cinemax a Centauri jako zbližovalo, tak pak jsme vlastně dělali právě na tom Mementu společně. To byl taky jako hodně hezký projekt. My jsme to dělali, jestli si dobře vzpomínám, tak primárně pro nějakého jako německého publishera. A zajímavý je, že zatímco ta hra bylo celkem jakoby i důvod toho byl jako celkem jako hodně špatný jako anglický jako dubbing a jako víceméně jako překlad. Tak zatímco prostě normálně jako jinde ve světě dostávala jako 6 z 10, tak v Německu z nějakého důvodu měla asi, já nevím, prostě 8,5 jako hodnocení a získala jako několik jako ocenění. A tam je vtipný, že by se ukázalo, že třeba Němci, co se týče adventur, tak jsou jako hodně jako specifický jako publikum. Pak jsem se nějakým způsobem podílel na druhém díle té hry a protože my vlastně s tím Karlem Šamanilem vlastně vždycky na těch projektech jsme dělali spolu. Ještě vlastně pro Cinemax jsme udělali Giro 13, což byla hra jako na mobily, takový vrtulník. Tam pro změnu to bylo v Unrealu. Tam jsem to taky jakoby programoval a to už bylo jako úplný peklo. To už fakt jako bylo jako na hranici jako mých jako schopností, protože jsem nepoužíval jako blueprinty a to. Ale taky jsme to nějak jako zbastlili a ta hra byla jako relativně v pohodě. Byla hezká, jako celkem dobře se hrála, nebyl to prostě žádnej, ale jako trhák. My jsme s klukama ještě ze Cinemaxu spolupracovali, já mám pocit, že jsem ještě vlastně dělal Fazerox. To byla taková logická hra. To jsem vlastně jako naskriptoval v Torku, myslím, taky takový jako by engine. Nevím, nechci se plíst, ale myslím, že kluci ze Cinemaxu to pak ještě předělali na DS-ko, že to tam běželo, nevím. A pak jsem psal dialogy do Keepu, což vlastně je jakoby dungeon, který dělali. A ještě jsem tady měl nějak Simak. Simak, ano, to je taky, ano. To byla hra, kterou si objednal Siemens. A bylo to, já už ani nevím, jako co, k čemu to přesně mělo být, ale byl to jako opravář, který chodil po budově a opravoval prostě nějaký věci jako od Siemensu. A to. Centauri, do kterého jsem přešel z toho Cinemaxu, tak v nějaký moment začalo prostě spolupracovat víc jako s Bohemkou. Ta spolupráce byla čím dál tím jakoby užší a užší. Až vlastně pak jsme tady jakoby seděli přímo jako v Bohemce, nebo ne tady, ale prostě v Košířích. A začali jsme vlastně i dělat jakoby na jejich jako projektech. Já první, co jsem vlastně dělal, tak jsem vzal jakoby Unity. A vlastně udělal jsem Arma Firing Range, což vlastně byla taková jenom střelnice primitivní na mobily. Na tom bylo fakt jako vtipný to, že jako Unity bylo ještě relativně jako v plenkách.
a ty mobily byly hrozně slabý. Takže tam jako stačil fakt třeba dát nějaký jako výraznější jeden particle a prostě jako to FPS šlo úplně do háje. Tam se museli dělat prostě fakt takové věci, že i v tom prostě jako skriptu se jako by, člověk si dával pozor, aby prostě, já nevím, místo prostě dělení jako násobil radši, aby prostě fakt se ta rychlost jako ždímala úplně jako ze všeho. To už dneska je úplně jako nepředstavitelný, jo. Dneska prostě na těch mobilech se pustí v podstatě jako skoro všechno. A když člověk jako se snaží aspoň trošku optimalizovat, tak tam jdou dělat jako úžasné věci. Pak jsme vlastně tady pro Bohemku začali dělat hru, která vychází taky z Arma Universa, Armu Tactics, což byla tahovka. Tam zase jako vtipný moment bylo, že to začalo úplně jako jinak. Ten projekt byl jako vždycky, byl prostě strašně jako ambiciózní přehnaně a v nějaký moment jsme měli prototyp, kde vlastně člověk ovládal jako 4 vojáky, vlastně zapauzoval to, dal jim prostě jako ve 3Dčku úplně, dal jim prostě kam mají jako jít, co mají dělat, vybral si jednoho a toho prostě pak ovládal a teď to pustil a teď někdo začal házet prostě jako granát a někdo prostě jako flashbang a někdo začal střílet, někdo někoho kryl a bylo to jako strašně hezky, to jako znělo a když se to jako ovládalo přesně tím jako způsobem, jak se to mělo jako ovládat, tak to vypadalo jako skvěle. A pak jsme to tady dali jako ovládat prvnímu člověku, který jako se na tom jako nepodílel a ukázalo se, že to je absolutně jako nehratelný. Takže jako myšlenka jako dobrá. No, ale protože jsme měli ty asety, ty animace a to, tak se jako v podstatě jako oddálila kamera. Řekli jsme, že z toho uděláme jako taktickou hru nebo tahovku. Příšerný jako rozhodnutí, který jsem udělal, bylo, že jako třeba bylo jako UFO, že jo, v té době, tak jsme se rozhodli, tohle bylo jako tohle moje noční můra, že to neuděláme vlastně jakoby na gridu, ale že to uděláme vyloženě, že ten pohyb bude volný, prostě, že tomu hráči se bude jakoby ukazovat, kam může dojít, zatímco v UFO klasicky je grid a jsou tam překážky, u kterých je jako přesně jasný, že to je jako třeba, jako, že to kryje hráči jako do půl těla nebo celý, a dají se snadno počítat prostě ty úhly, z kterých jako někdo jako střílí a je to hezky jako pochopitelný, kam hráč jako dojde a to, tak tohle bylo jako absolutní jako peklo. To nás stálo jako šílenýho úsilí a vlastně sice na konci se to podařilo jakoby dokopat do nějaký jako podoby, že to bylo jako zábavný, lidi to hráli ještě relativně dlouho. Pak to teda vyšlo jako na PCčku, ale to byl jako strašně jako nepovedený port. Ale tohle byla fakt jako noční můra, to jsme si mohli jako ušetřit tolik jako práce, kdyby to prostě bylo na tom gridu. Ono to bylo jako, hezky se na to dívalo, jako dobře se to hrálo, ale té práce na tom prostě bylo fakt jako násobně víc, než kdyby prostě jsme šli nějakou jako rozumnější cestou. Pak jsem tady vlastně v Bohemce a dělal nějaký texty do Army 3 a v momentě, kdy jsem měl jakoby ty texty hotový, tak se kompletně jakoby překopala ta vize té hry a ty texty se zahodily a to bylo fakt asi jako pár dní víceméně po tom, co jsem jako dodělal. A což ale mi jako tak moc nevadilo, protože to je vždycky jako dobrá škola, člověk se prostě naučí jako spoustu věcí. A asi to jako bylo prostě nutný. Ten výsledek, který pak byl, jak ta Arma 3, která skutečně vyšla, je samozřejmě jako naprosto úžasná. A je jako jenom dobře, že se to v nějaký moment otočilo tím správným směrem. Pak jsme začali dělat na Islands. Islands už jako první věc, která je tak to jméno, kdy jako nikdo vlastně neví, jak se to čte. Dřív se jakoby Islands v angličtině psalo takhle, s tvrdým i. A pak taky byla volná doména, což jako nikdy není jako od věci. Ono konec konců jako je s tím spousta jakoby trablů s tím letím jako vysvětlováním lidem, jak to mají číst. Nejvtipnější je, když jako to někdo čte jako violence, jako vyloženě jako zv, což speciálně u jako verze, kterou teď děláme jakoby pro škole, jako violence edu je pozoruhodný. Ale nakonec to rozhodnutí s tím jménem je dobrý, protože to jméno je tak jako unikátní, že se to dobře hledá, jako dobře se s tím pracuje. No a to vlastně začalo jako takovej jako lehčí survival. A protože v té firmě postupně ty lidi jako
ne moc jako překvapivě stárnou. V Bohemce, Bohemka je jako hodně specifická tím, že jakoby v ní prostě zůstává jako fakt jako hodně lidí, kteří jsou tady jako fakt jako dlouho. To je taková jako srdcovka, jo, prostě ty lidi, který prostě tady jako zakotvějí, tak prostě tu firmu jako mají tak rádi, že prostě je tady prostě z toho původního jakoby jsou fakt, je tady spousta lidí, kteří jsou tady prostě jako 15 let jako díl. Spousta těch lidí už jako se někam trošku jakoby posunula, jako mentálně mají děti. A jeden z nich je Marek Španěl, šéf Bohemky. A vznikla taková idea, že bychom mohli udělat jako hru, která by nebyla vyloženě násilná a přitom by jako vycházela z nějakých těch základních pilířů, který má Bohemka. Jo? Že to jsou to prostě hry, které nějakým způsobem jako vzbuzují v člověku jako zvědavost, jako jak věci fungují, jako, že člověk je kreativní při aplikování nějakých jako postupů, snaží se využívat ten svět, ale že je to vázaný hodně prostě na komunitu, že to vzniká hodně jako v souvislosti jako s komunitou. Tak jsme si řekli, že by bylo fajn udělat něco takového víc, jako takové jakoby chill survival, a začali jsme na něm dělat. Nějakou dobu jsme na něm dělali a pak vlastně vyšla taková jakoby alfa, která ani nebyla na Steamu, která vlastně se dala sehnat jenom přes náš shop. Ty reakce byly fajn. Pak jsme se dostali na Steam do Early Accessu a už vlastně v tu dobu jakoby se v té hře začalo, kromě toho módu nebo té části, který my říkáme Adventure, to je prostě klasický ten survival a prostě ta explorace, tak se začal profilovat nějaký jako editor, v kterém se vlastně dají dělat vlastní nějaký hry. A ukázalo se, že to je fakt jako nástroj, který má celkem jako dobrou budoucnost. Jenomže tam je trošku jakoby problém, že tvůrci prostě toho kontentu většinou ho dělají až v momentě, kdy prostě vidějí, že už někdo něco zajímavého udělal. Zajímavý kontent vzniká v momentě, kdy prostě lidi jako znají tu technologii, můžou si ji jako dobře jako osahat a to jako úplně jakoby nešlo moc jakoby dohromady s tím, že ta hra jako měla vycházet původně jako prostě prémiovka. Takže jsme to udělali tak, že ta hra vyšla jako free to play, kde vlastně ta adventure část stála nějakých těch jako, já nevím, 20 eur nebo 20 dolarů, který měla stát jako původně. A to nám umožnilo, aby se ty lidi jako dostali k tomu editoru a k té jako kreativní části zdarma, mohli si ji vyzkoušet. Což bylo na jednu stranu dobrý rozhodnutí, na druhou stranu prostě spoustu lidí to jako naštvalo, protože jako komunikace z naší strany nebyla úplně jako ideální a prostě spousta lidí jako viděla, že třeba jako by si v Early Accessu jako dala za tu hru 20 euro, a ta hra teď je jakoby free to play. A už jako je nezajímalo, jako, že ta komerční část prostě tam pořád je, že když ji někdo chce hrát, tak pořád za ní musí dát prostě těch 20 dolarů nebo euro a že oni ji prostě pořád mají jako koupenou a můžou ji hrát. No je prostě jakmile se ta hra označila jako free to play, tak to spoustu lidí jako naštvalo, což chápu. A jako na jednu stranu, aby prostě se ty lidi dostali k tomu editoru, tak tohle to bylo asi nutné. Na druhou stranu, prostě to bylo jako nešťastné rozhodnutí, jehož jako následky si sebou neseme ještě dneska. Prostě spousta lidí do dneška ještě vlastně jako neví, jako jak to je a pořád mají jako pocit, že vlastně nějakým způsobem jsme je ošidili bez ohledu na to, že jsou to prostě lidi, kteří jako jako, bohužel pravda je taková, že jako všem se nedá vždycky jako zavděčit. Jo? Máme prostě hráče, kteří si stěžují na věci, který, a jsou to hráči, kteří mají jako, nevím, 800 hodin třeba v té hře, a to je prostě jako holce se nedá zavděčit jako všem. Nicméně větší problém byl, že jsme se jakoby v nějaký moment, kdy prostě jsme viděli jako jak v tom editoru prostě se dají fakt udělat jako skvělé věci, tak jsme se dali jako zlákat vlastně vidinou toho, že by to mohlo být v podstatě jako Roblox. Protože tam šli udělat nějaké hříčky a jako to
to skriptování bylo fakt jako jednoduchý, ten editor byl fajn, tak jsme začali jakoby hodně úsilí dávat do toho, aby ten editor prostě byl fakt jako dobrý, aby se tam dali udělat jako super věci, jo. Dívali jsme se na to, co vlastně ty creatři tam jako dělají za hříčky a co jim chybí, a začali jsme tlačit jako do toho hodně úsilí. A v ten moment prostě jakoby relativně mý úsilí se prostě dávalo do té jako adventure části. A tam prostě nejen, že se do ní dávalo jako méně úsilí, tam vlastně byly i nějaké jako rozhodnutí, které nebyly jako úplně jako šťastné. Jako výsledek byl, že po pár letech, nebo teď máme vlastně jako editor, který je na to, co se dá v něm dělat, jako taky fakt jako jednoduchý, máme jako úžasný vizuální skriptování. Na základě toho vlastně teď vznikla, nebo už před delší dobou vznikla, teď jako dáváme jako do škol Islands Edu, speciálně taková jako edice, a jako až nás samotný jako překvapuje, jak jako velký jako zájem o ní je na českých školách, zatím to testujeme jenom v Čechách. Jenomže bohužel jakoby ta adventure část prostě jako upadala a tam jsme prostě klesli jako fakt, ne jako na dno, tak prostě hodně blízko, jo. Jako v nějaký moment se aktuální recenze na Steamu dostaly prostě někam ke 45%, jo, což jsou prostě jako celkem hrozný jako čísla. Já jsem byl vlastně na začátku toho projektu Project Lead, pak jsem nějakou dobu byl jako kreativní ředitel, jsem se staral spíš jako tu kreativní stránku, a pak jsem se vlastně vrátil na pozici Project Leada a teď jsem jakoby byl v situaci, kdy jako spousta lidí jako říkala, tak už to jako zařízněte prostě ten adventure jako úplně, ty lidi jsou prostě naštvaný, jo, je to prostě blbý, je to horší, než když to prostě vycházelo. Pojďme se soustředit prostě na ten editor a prostě to. A já jsem řekl, že prostě ne, že ten adventure jako nenecháme umřít, protože by to byla jako hrozná škoda. A vlastně dva a půl roku jsme jako fakt jako dřeli s tím týmem, aby jsme to vrátili vlastně zpátky jako tam kde to mělo být, tý původní jako ideje toho dobrodružství, toho chill jako dobrodružství. A fakt jsme jeli a 2,5 roku jsme prostě řešili víceméně jenom věci, na které se stěžovali hráči. Prostě v nějaký moment jsme jako vylepšili kombat a vypadla nám jako first person kamera. To lidi hrozně jako nelibě nesli. Ta first person kamera se tam vrátila. Udělali jsme milion prostě různých jako optimalizací, prostě zvětšily se prostě mapy, všechno se jako zrychlilo. Fakt jako jsme jeli jako v podstatě jako stovky věcí, co chtěli jako lidi, jako desítky velkých jako feature se udělali. A celou tu dobu jsme vlastně tu hru jakoby nijak jako nepromovali. Protože jsme si říkali, že dokud jako ji fakt jako nespravíme, tak to není jako fair. Je to celkem náročný jako číst jako 2 roky, jak ta hra je prostě mrtvá a už se jako nikdy jako nezvedne a jako neřešit to, jo, a prostě a fakt jako čekat prostě až prostě přijde ten vhodný moment. Ten vhodný moment přišel podle nás teďkon, my jsme vydali jako veliký update, který mu říkáme Islands jako 2.0. A musím říct, že musím to zaklepat někde jako na dřevo, aspoň jako fejkový nějaký, že to přijetí té hry je jako fakt dobrý. My máme z nějakých, za ty 2,5 roku jsme se fakt jako postupně vyšvili o nějakých 35% vejš. Jo. Teď jsme v modrých číslech na Steamu, my máme vždycky takový jakoby trošku problém, že vždycky, když vyjde update, tak se vždycky probudí jako velká část jako lidí, kteří prostě kdysi právě si tu hru koupili, když to byla ještě jako v Early Accessu jako prémiovka za těch 20 euro. A prostě odmítají si nechat jako vysvětlit, že prostě ten content tam pořád mají, že prostě pořád jako za něj chceme těch 20 euro, aby to mohli hrát. A vždycky u dalšího jako updateu nám začnou jako tam jako spamovat, že prostě jako nejhorší hra na světě prostě. I hate Islands. A co je vtipný, takže my tam vidíme, jako každý, kdo vydává hru na Steamu, tak vidí, kdy ten člověk jako hrál tu hru naposled. Jo. A naprostá většina těchto lidí
jako na tu hru jako nešáhla třeba jako 3 roky. Jo. Jsou tam lidi, kteří prostě na ní šáhli naposled před 3, před 4 rokama, mají nahráno třeba jako 15 hodin. A vtipný je, že oni jako můžou napsat recenzi a v každém vlastně jakoby updateu ji jako upravějí. A ona se ukáže jako prostě nová, jako updatelá a započítá se zase do toho jako aktuálního hodnocení, což je prostě jako celkem jako frustrující, takže vždycky to vydáme, trošku nám to jako klesne, pak to zase začne růst, jak to tyhle ty lidi jako přestane bavit, ale to je prostě jako kolorit. Jsme jako pořád jdeme jako zvolna nahoru, přece jenom jsme jako free-to-play hra, udělali jsme nějaký jako kontroverzní rozhodnutí, který prostě máme jako trošku jako kouly na noze, ale jako zvolna se dostáváme někam prostě postupně jako k 80% nebo takhle, jsme někde jako nad 70%. A když to takhle půjde dál, tak to bude dobrý. Máme jako tím, jak jsme vydali teď tu verzi novou a začali jsme ji jakoby promovat, tak prostě během chvíle jsme měli jako já nevím 5x, 6x víc hráčů než předtím. Máme mobilní verzi, která se jako tím jako hrozně jako rozjela. Máme tu edu verzi, která je vlastně specificky jakoby pro školy, s kterou máme spíš jakoby problém, jako jak ji udržet, aby jsme ji ještě jakoby nedali do těch škol, protože furt se nás jakoby někdo ptá, máme jako nějaký pilotní program, kde je obrovské množství jako institucí a škol, který se jako o to zajímají. Tak a jako tohle nám dělá radost, to i vlastně ten tým jako celkem dost nakoplo, protože dělat jako něco jako pro děti je jako vždycky super. A vlastně i ten jako ta původní myšlenka Islands byla, že to je takový jako víceméně jako rodinný. A hlavně jako s čeho mám jako největší radost, takže jsme se vrátili prostě k tomu, že ta hra je fakt jako zpátky zase o nějakých jako prostě příbězích, kdy prostě lidi s kámošema někam prostě plujou jako nocí a odhalujou ostrovy a nějaké jako tajemství a to je skvělý, no. Takže tam jsme teď. Na Islands je spousta jako veselých historek. Když pominu prostě takový ty, který prostě jsou jako hodně specifický pro ten vývoj a jsou třeba řekněme jako nějak jako spíš víc jako technický nebo už jako vyžadují nějaký vhled do toho, jak to funguje, tak samozřejmě vždycky jsou jako vděčné historky, jako které se týkají toho, co dělají ty hráči té hry. My máme legendárního hráče, který se jmenuje nebo má jako herní jméno Conan. A v nějaký moment jsme zjistili, že si lidi jako stěžujou, že se jim ztrácejí věci jako struhel ve hře. A tak jsme to nějak jako investigovali, abych použil hezký český slovo, tak a jako vypadalo to, že tam prostě jako není chyba, že prostě fakt jako prostě tam tak, když se to zkoumalo jako díl, tak se zjistilo, že protože ten člověk může mít ten svůj svět jako otevřený a my jsme tam neměli asi jako dostatečně dobrou jako indikaci toho, že když tam někdo jako pozve kamaráda a otevře mu to, a jako otevře to, že to vlastně zůstane jako otevřený ta hra, jako i pro ostatní. A pokud to otevře úplně takovým tím jako klasickým způsobem, jak se ty hry otevírají. No a ten Conan, ten jako v podstatě jako na tohle to čeká a do těch otevřených her jako leze a vykrádá prostě těm lidem jako truhly. A je jich fakt jako hrozně moc. A jako to není... Jako tak jsme řešili, jestli s tím máme jako něco dělat. Jako samozřejmě my těm lidem jako dáváme jako lepší indikaci, že ta hra je pořád jako otevřená pro lidi jako zvenčí. Ale jako to se nedá moc jako prostě trestat, jo. A vždycky prostě přišel jsem jako o věci, nebo hráč přišel o věci. OK, tak mi prostě ukaž jako log jeho. A tady se připojil Conan, prostě. Tak to je taková naše taková naše jako mýtická postava, legendární. Tohle je jedna z těch jako vtipnějších věcí, co se tam dějou. Zatím asi nemůžeš moc říct o tom Edu, ale nechceš to nějak jako přiblížit víc, můžu, co teda je. Můžu. Český školství teď zažívá takovou, řekněme, jako revoluci, kdy existuje něco, čemu se říká nová informatika. Je to vlastně takovej jakoby plán nebo prostě nařízení,
kdy školy musí do, tuším, příštího roku jako začít učit, začít vlastně vyučovat jako informatiku nějakým způsobem a učit děti nějaký věci, jako nějak jako hodně, řekněme, vznešeně se tomu říká digitální kompetence a jakoby třeba základy jako programování a prostě takhle. A je to v podstatě povinný pro ty školy. A spousta těch škol neví, jak si s tím nějak poradit. A je spousta škol, který přistoupili na už jako dávno na to, že prostě je něco jako informatika, že se s tím dají dělat skvělé věci, takže je spousta pokrokových učitelů, který učí děti jako jednu hodinu jako programovat a druhou hodinu prostě si hrajou jako s nějakým jako elektronickým legem a dělají naprosto úžasné věci a dělají s Minecraftem a tak. A my vlastně do tohohle jakoby vstupujeme jako s tím Islands, který má právě ten editor, v kterém je velmi jako intuitivní vizuální skriptování. A je to tak, že děti, které jsou úplně malí, tak si můžou hrát jako vlastně s tím editorem, můžou si tam dávat zvířátka, můžou si tam dávat, já nevím, prostě pštrosy a barvit je prostě a jezdit na nich a dávat si tam různé překážky a nastavit si domečky. A pak v nějaký moment jakoby přijdou na to, že třeba by chtěli udělat, aby, já nevím, když přijdou před ten domeček, aby se mu otevřely dveře, tak si tam dají prostě nějakou jakoby jednoduchou trigger zónu, vlezou si prostě do toho skriptu a tam prostě u té trigger zóny nastavějí prostě, když hráč vleze do téhle trigger zóny, se to jmenuje v češtině jako jinak, česky překvapivě, tak prostě otevři tyhle ty dveře a prostě kliknou si na ty dveře, úplně jako triviální. A pak si řeknou, že by vlastně chtěli, aby v domečku se prostě, aby když třeba ten hráč vleze do toho domečku, tak aby se třeba, já nevím, ve světě jako setmělo, tak prostě nastavějí, že je 11 hodin v noci a že začne pršet a že rozsvítějí světla prostě v tom domečku. A pak si řeknou, pak takhle jdou dál a dál a pak si řeknou, no a já bych vlastně chtěl jako si něco uložit, tak tam prostě dá jako proměnou první. Pak takhle to prostě jde, takhle se to odvíjí. A tohle je vlastně takový kreativní přístup k tomu. A my tam pak ještě máme vlastně možnost, aby si učitelé udělali přímo v tom editoru jako lekci, kde řeknou vlastně, kde můžou si nasetapovat svět, jakkoliv je tam 5000 nějakých jako asetů, který můžou použít a říct si, OK, tady bych chtěl ty děti učit třeba tady to, a nemusí to být jenom jakoby programování, může to být v podstatě cokoliv, může to být prostě dějepis, jo, hráč se baví s Karlem IV. A ten mu prostě vypráví, jo, jako, co vlastně jako nechal postavit a třeba na konci je test, kde se ptá toho hráče, jo, takže oni můžou udělat prostě nějakou scénu rychle se cvakat dohromady a ty děti to můžou mít vlastně jako učební pomůcku, jo, nebo prostě nebo když budou chtít třeba učit fakt to skriptování, tak můžou říct, OK, udělám jako jednoduchou scénu a prostě těm hráčům tam zpřístupním třeba jenom tady ty jakoby logické dílky a ať třeba jako udělají, ať třeba si hrajou jako s robotem, a je to robot Karel v podstatě, nějaká takováhle jako obdoba. Jo, a my jsme k tomu vlastně udělali i pár takových jako ukázkových lekcí, kde třeba, já nevím, hráč prostě jde jakoby světem a teďkom přijde k nějaký jakoby propasti a tak se tam přepne jako do skriptování a normálně řekne, tady si prostě chci a vidí jako instrukce jenom, teď mi vyspawnuj prostě jako plošinku. Pak prostě přesuň jakoby ten kurzor jako doprava o X. Pak zase vyspawnuj plošinku a takhle si vyspawnuj jakoby plošinku a prostě přejde tu propast. A pak přijde prostě někam, kde se musí jako dostat jako nahoru. Tak už to není jako jenom doprava, ale vyspawnuj mi plošinku, posuň se doprava nahoru, udělej plošinku a prostě udělá si schody. No a tímhle se prostě naučí jako smyčky, jo? Nebo je tam, že hráč vlastně jakoby prodává nebo dělá burgery a přijde vždycky zákazník a něco si jako objedná. A ten hráč má, už tohle třeba nejsou jako klasický, jako ty dílky toho vizuálního skriptování, jako prostě sečti nebo posun, je tam vyloženě jako vlož, jako já nevím, prostě salát, vlož prostě maso, vlož tu jako horní část housky, dolní část housky. A tam oni prostě se naučejí, že se takhle prostě řadějí ty instrukce, tak oni to takhle jako seřadějí, ten zákazník řekne, tak já bych chtěl třeba normálně jako burger, tak oni řeknou, OK, tak jak vypadá burger.
Je tam prostě ta horní část té housky, pak je třeba, já nevím, salát, maso, kečup, prostě sýr, dolní část té housky. A teď takhle udělají vlastně tu sadu těch instrukcí a teď to pustějí a teď vidějí, jak se ty instrukce provádějí. A teď vidějí, že první, která se provede, je, že se vezme vlastně jakoby ta horní část té housky a dá se dolů. A takhle to jde nahoru. Jo. A teď vlastně si uvědomějí, jakým způsobem se to provádí a že to vlastně musí dát jakoby obráceně. Jo. A teďkom prostě mezi tím tam prostě zákazník jako šílí, že má prostě jako obráceně burger a nebo má jako radost. Jo. A tohle to vlastně my jim jakoby nabízíme. A ta forma té výuky je jako relativně, jako řekněme, ten rozpil je poměrně velký. Jo? To Islands Edu, který se liší od toho základu jako tím právě, že jsou tam tyhle ty lekce, že tam třeba jako, není tam vůbec jako násilí. My i v Islands nemáme žádný jako extrémní násilí, ale tady třeba prostě hráč jako nemůže umřít a kromě luku tam nejsou žádný jakoby zbraně a to, tak vlastně na jedné straně je ta možnost s těma dětma dělat něco jako extrémně jako kreativního a dát jim jako volnou jako ruku v tom a na druhý vlastně jsou připravený nějaké jako scénáře pro učitele, který v podstatě jo, na některý učitele to celkem jako spadlo jako relativně jako nefér na malých jako školách. Najednou prostě jsou starší učitelé, kteří nebyli jako zvyklí tohle učit a najednou mají učit nějakou jako informatiku, jo. Musí si to jako odškrtnout a teď co teď s tím? A tyhle ty prostě dostanou v podstatě tohle to jako řešení, který pustí těm dětem a i třeba jakoby oproti jako Scratchi, který je jako jinak úžasný, tak výhoda tohodle je, že vždycky každá ta lekce jako dovolí těm dětem dělat jenom nějaký věci. Jo? Jako nemůžou prostě zaběhnout jako někam, nemůžou kliknout někam, kde ani ten učitel vlastně neví, jako kam se má dostat. Takže když to jako přeženu, tak on si může dát kafe, jenom prostě pomáhat těm dětem, který třeba jako si nevědí rady. A máme věci, které samozřejmě nějaká konkurence existuje, třeba jako Minecraft Edu, ale my tam máme už jako vlastně teď, řekněme v nějaký napomezí jako alfy, bety, máme věci, které třeba ten Minecraft jako neumožňuje. Plus ten, ale jinak samozřejmě Minecraft je úžasný, jo? Minecraft je obrovská jako inspirace a i to Edu jako je moc hezky udělaný. Ale trošku jako dojíždějí vlastně na to, jak velký je to jako konglomerát, vlastně ten Microsoft. Jo? Takže my běžně se setkáváme s tím, že prostě učitelé jako chtějí něco změnit nebo prostě opravit. A jako nikdo jim jako neodpoví nebo dostanou nějaké jako stane se z toho nějaký ticket někde prostě jako v Redmondu nebo prostě kde a my jim prostě my za nima a když prostě za nima jako jezdíme my a prostě fakt jako minulý rok jsme byli já nevím prostě na 20 akcích třeba různých a školách tak fakt tam jedem a jsme tam jako jsem tam třeba já nebo prostě hlavní jako designer prostě toho Edu já nevím, prostě grafik, jo, a fakt jsou tam jako lidi, kteří to dělají, takže se baví s těma učitelema a oni jim říkají prostě, jo, nebo jsme měli, děláme vlastně ukázku, děláme nějaký jako webináře a tam se prostě připojí ty učitelé a my jim ukazujeme vlastně, co jsme udělali a oni říkají, a proč to prostě neuděláte takhle, tohle myslím, že by fungovalo líp a my jo, děkujem prostě a za 14 dní, za 3 týdny prostě ta verze je jako vylepšená. Jo, což a těm učitelům to hrozně jako vyhovuje tohleto, že vlastně tady vzniká nějaký jakoby český jako produkt, který mu můžou jako pomáhat. A máme i paradoxně, jako on by byl zájem i z ciziny, ale my, jak se to snažíme jako testovat tady jako jenom v Čechách, tak my třeba jako úmyslně nemáme jako stránky, jako, které by byly jako v jiných jazycích, ale prostě to po nás ještě jako nechtěli a to. My jsme to mohli jakoby začít promovat až v momentě, kdy fakt jako budeme spokojení s tím, co se děje tady. Ale je to fakt jako velká radost. To Edu nás jako až překvapilo, jak jako hezky se to rozjíždí a jaký jako je o to zájem. Takže to je fajn. Islands, když začínalo, tak ono vlastně bylo součástí jakoby toho původního Bohemia inkubátoru. Ne? Je to tak, je to tak. On ten inkubátor... Já bych řekl, že teď má takovou jakoby renesanci trošku. On na nějakou dobu potom Islands usnul, ale teď jako v poslední době se to jako hezky rozjíždí. Ty projekty jsou jako zajímavý, jako že jo, teď třeba prostě Silica jako úžasná. To je super, to je určitě jako hrozně příjemná věc. Ten vztah k tomu inkubátoru mají asi jako lidi jako různej, ale nicméně
pravda je, že v něm byly jako projekty, které byly jako třeba hodně jiný od toho, než jako co se tady běžně dělá, že jo, jako VR-ková věc. A myslím, že i pro tu firmu je celkem jako přínosný jako zkoušet jiné věci. Někdy se to povede. Ta silika, že jo, ta vlastně vznikala jakoby trošku jakoby bokem v rámci toho inkubátoru, i když to dělá Dram, prostě kluk, který prostě dlouhý léta prostě dělal v Bohemce a dělal úžasné věci, že jo, Taycan Mars a to. Tak tohle asi jako dává smysl, jo. Fakt speciálně už jenom díky tomu, že jsou dneska tak jako dostupný ty nástroje, prostě ty enginy a prostě asety a všechno a jako hlavně se počítá prostě ta myšlenka a to provedení. No. Jak jsem dělal s tím Honzou Hlouškem rozhovor, tak on tě tam hodně zmiňoval u toho Memento Mori, že vlastně díky tobě to mělo aj nějaký jako dobrý příběh. Po tom druhém dílu už to bylo takové, že vlastně už jako neměli úplně prostředky na nějaké další a tak nějak... Ono je to, no jasně, no, tak ono to byla jako... Že to prostě prostředí pro ty jakoby menší firmy jako není úplně jako jednoduchý to herní a tam fakt jako je pokud ta firma jako není velká a stabilní jako třeba Bohemka, tak to je fakt jako otázka projekt od projektu, jako jeden projekt se jako nepovede nebo prostě se zdržejí platby nebo prostě se člověk nepohodne jako s publisherem, jo, a v podstatě ta firma může jako skončit, jo. Ty problémy jsou jako různý a já třeba jako hrozně obdivuju právě kluky jako ze Cinemaxu, který to pořád ještě jako táhnou a to je fakt jako to je jako velký respekt, jo, protože to je jako velký punk. No on to totiž teďka nechci úplně říct, že ho cituju, protože, ale nějak to říkal v tom kontextu, že vlastně mu hodně pomáhal právě Marek Španěl a jako, že mu dávali aj nějaké finance do toho a že on mu je vlastně jako nikdy nevrátil, že to jako úplně nějak moc nedopadlo, ale že aspoň si vzali tebe a ty jsi tam potom udělal Islands, takže na tom něco aspoň trhli, no. Takže tak nějak to jako říkal, že ale aspoň tam šel ten Aleš a udělal jim tam Islands, takže mi tam snad odpustili. No. No já myslím, že to, jako ten, co mě přijde fajn, tak ten český, to je jako zajímavý, že jo, Čechy jsou jako relativně malá země, byť tady jako vzniká těch her dost, tak ten herní jako rybník není moc velký a speciálně těch lidí, kteří prostě tady dělají jako já nevím 10-15 let hry, jako není za stolik. A všichni se znají a jako a fakt jako nevím, tady je minimum nějaký jako zlý krve mezi jako lidma. Přijde, že to je jako v pohodě všechno. Ty firmy si jako hodně jako navzájem jako pomáhaly a pomáhají a ty lidi prostě, že jo, střídají ty firmy. Já si obecně myslím, že ten herní vývoj, jako by vůbec ty vývojáři, že jsou takový, kromě toho, že samozřejmě jako je to jako nejlepší věc, která se dá dělat na světě, takže z velké části jsou to fakt jako pohodoví lidi, prostě kreativní. To je jako hrozně hezký obor. Jo, je prostě hrozně jako stresující samozřejmě, ale je prostě jako skvělý a přitahuje jako hrozně zajímavý lidi. To je taková dobrá myšlenka na závěr, jak to na tom možná uzavřel. Tak jo. Že ti moc děkuju za to, že jsi řekl něco o své kariéře a o Islands. Dík moc. Není vůbec záč, já jsem se nějak jako rozmluvil víc, než jsem plánoval, ale jo, jako člověk samozřejmě jako zapomíná, doufám, že si ty věci pamatuju tak, jak se skutečně jako staly. A jestli ne, tak se omlouvám lidem, kteří si pamatujou líp. A už je to dlouho, no. Je to hodně. Tak díky.